Ahoj, vítejte u dalšího dílu z režimu Cesta ze hry FIFA 18. Čeká nás pokračování první kapitoly, která je nazvaná Život. Alex Hunter se vydal na vlastně americké turné, americkou túru s Arsenálem. Prohrál jsem bohužel první zápas s Realem Madrid. Dneska mi čeká zápas LA Galaxy. Ještě než se dostanu úplně do toho základního hubu tohohle režimu, tak jsem vám chtěl ukázat tady tuhle tu věc, kterou vlastně vidíte na tomhle tom banneru Cesta Hunterův návrat, jak je tam hezky znázorněný ten progres v té kapitole. To je taky novinka. No a tamhle běží vpravo nějaký trailer a já to úplně nechci vidět. Já úplně si to chci užít, takže radši na to nekoukám, ale je vidět, že toho příběhu tam snad letos bude trochu víc. Já samozřejmě na úvod bych chtěl hrozně moc poděkovat za všechny vaše ohlasy, za komentáře, palce, za počet zhlédnutí toho videa a tak dál a tak dál. Je toho hrozně moc. Moc si toho vážím. Díky moc. Snad vás ta série bude bavit a snad to dotáhneme zase až úplně do úplného konce v téhle série a snad to bude fajn pro tentokrát. Dneska, jak jsem říkal, tak pokračuje ta americká túra. Jsem pořád v Los Angeles, čekáme zápas LA Galaxy, ale předtím pravděpodobně proběhne i nějaký trénink. Tak jak to bývá, možná ne, možná to tam bude rovnou do zápasu. Tak ne, rovnou zápas, no tak začínáme. Pěkně z ostra. Tak to je jasný. A mít, co mě hrá fotbal. We had a bad day at the office against Real. It happens. Now we're playing for pride. I don't know about you lot, but I don't want us walking away from this tournament looking like mugs. So get out there and show me some commitment. Okay. Tak Butler je nahypovaný, chce po nás, aby jsme vyhráli, že po té prohře s Realem Madrid si mohl někdo říct, že to není úplně dobrý, ale že tady teďka hrajeme o čest. LA Galaxy 3 hvězdičky, Arsenal 5, no a i když jsem věnoval úvod prvního dílu vysvětlování, proč hraju za celý tým, tak stejně se objevily komentáře. Já to nechám bez svýho komentáře, hraju za Huntera, za celý tým, teď si mě zblbli úplně, takže za celý tým. Tak, ještě mrknu tady na sociální sítě, co mi tam kdo píše. Naplní Alex Hunter v zápase proti týmu LA Galaxy golová očekávání, sledujte dál. OK, Men in Blazers, to je ta show Rio Ferdinanda, nejdříve Galacticos a teď Galaxy, ale nejzářivější hvězdou je stále Alex Hunter. No, jako nevím, uvidíme, jdeme na to, já se přepínám do komentátorského módu, užijte si zápas. To je hezký, tyhle ty nástupy, to se mi líbí. Jo, takhle. Připravený na lekci z MLS, co máš na mysli, slyšel jsem, že už ti to moc neběhá, je to jen přátelák. Dáme, co máš na mysli, jakou lekci, haló? Tak jo, jdem do zápasu. Dámy a pánové, vítám vás na stadionu LA Galaxy, na místě, kde své zápasy hraje právě tento celek z Los Angeles. I Američané mají rádi fotbal a vidíte, že dnes se tady sešlo spoustu fanoušků, nejenom LA Galaxy domácího celku, ale také i evropského hosta z Londýna, týmu Arsenal. Vidíte, že jednotlivá místa v hledišti jsou protkána těmi rudými drezy, které mají místní fanoušci tohoto velkoklubu, kterému se pravda příliš nedaří v těch nejvýpjatějších momentech, nezískává spoustu trofejí, ale i taky určitě velkou atrakcí právě ke sledování. Občas to bývá Chelsea na podobných turné tady v Americe, tentokrát je to Arsenal, tady sleduje kamera největší hvězdy tohoto celku, možná spíš nejmenší, alespoň s růstem. Tak a my za krátkou chvilku uvidíme, s jakou sestavou dnes vyrukuje Arsenal do tohoto zápasu. Trenér Arsène Wenger zvolil následující. V brance bude stát Petr Čech, vlevo Monreal, Gajo, Koscielny, Mustafi, Bellerín, v záloze Bernard, Xhaka a útočná vazba Sanchez, Hunter, Ozil. Arsenal je tedy připraven střílet góly a potěšit své fanoušky po tom neúplně vydařeném zápase proti Realu Madrid. Dobrý výkon, ale přesto prohra 1-2. Tady Arsène Wenger, který určitě má o čem přemýšlet. Uvidíme, co namixoval do zápasu s domácím celkem. Základní sestava LA Galaxy bude následující. V brance nastoupí Diop, to už jsme mohli vidět v té grafice, a pak Romney, Jean-Claude Van Damme, Diao, Rodgers
Alessandrini, João Pedro dos Santos a Ledget, já podotýkám, že to je Jorge dos Santos, asi, a před ním jeho bratr dos Santos a Zardes dos Santos na podhrotové pozici. Kamera teď velmi zajímavým úhlem zabírá zadnici Alexe Huntera, který nastupuje do středu hřiště, aby mohl rozehrát tenhle zápas. Rozhodčím bude Ho Guo Chang z Číny, jeho asistenti taktéž z Číny. Na lineách budou sledovat všechny nepřístojnosti, ale my už teď můžeme začít zápas. Alexander právě rozehrává a my budeme svědky dalšího měření sil Evropy a Ameriky. Mustafi nachází šaku, tam se mu rozbíhal jeden z jeho spoluhráčů a tahle přihrávka bohužel pro Mustafiho neměla příliš oči, jak se tak říká. Teď dobře, Gajo vystoupil a získal balón. Hunter si vybírá na pravé straně, naběhnu svého Ezila, ale k němu balon nedoputoval. Předpokládám, že trenérovi Wengerovi se tohle úplně nelíbilo, ale zápas je pouze na začátku, takže stále ještě spoustu šancí a možností, jak napravit tohle malé zaváhání bude. João Pedro nachází Ledgeta, ten tam byl v souboji s jedním z bránících hráčů Arsenalu, teď Gajo, vrací míč až k Petrovi Čechovi. A ten teď trochu minelou posílá balón úplně do řad hráčů LA Galaxy. Zardes teď netrefil zařízení. Podívejte se na to, tohle nevím, co Petr Čech vymýšlel, nevím, proč neodkopl balón vzduchem, ale poslal balón po zemi. Nakonec hráči Arsenalu mohou být rádi, že z toho Zardes nevykřesal něco nebezpečnějšího, než byla pouze střela do fanoušku sedících za brankou Petra Čecha. Teď už lépe Čech. O něm jeden ze záložníků Arsenalu, ale ani ten nedokázal balon odstranit, posunout dál, Gajo. Bernard. Sanchez nachází Huntera, ten je v souboji. Hunter vrací balon, teď dobře. Rozběhnutý Ezil, má prostor. Ezil dokázal se prosmíknout, zkusí střelu. A teď musel brankář Diop zasahovat. První nebezpečná akce, kterou tam vymysleli hráči Arsenalu. Po té spojnici Hunter Ezil. Ale teď z další nepřesnosti. Romney nicméně zahnal balon do autu a Ezil bude rozehrávat. Bejerín. Šaka. Vyhnul se. Tak nakonec ne. Obraná vazba LA Galaxy teď sklapla tu past na Granita Šaku. Bernard. Tady Hunter má trochu prostoru. Hunter to zkoušel technicky, ale nedokázal Diala obejít. Dos Santos. Tady už Zardes. A opět. Ten souboj jeden na jednoho neúspěšný. Tahle přidávka od Alexandra na Mesuta Özila také neměla oči. V tomhle ohledu tedy zatím Hunter vychází spíš na prázdno a není úplně teď posilou. Zardes se tam dokázal prosmíknout. Zardes přihrává nahoru Ledgetovi. Ten bude zkoušet centrovat. Míč padá do vápna, ale Petr Čech si pro něj došel. Dobrá práce českého golmana. A tady Bejerín musel nastartovat svůj motor. Özil. Özilovi utekl balón. Teď má šanci složit reparát. Vypadá to jako, že hráči Arsenalu nejsou úplně přesní v té kombinaci. Hunter. Ukázal si sklepnout balón pod sebe. Stále Hunter. Zkusí technicky projít přes obranu LA Galaxy, ale ani tentokrát to nevyšlo. Zatím tedy Arsenal vychází na prázdno, nebýt jedné akce. Mesuta Özila, teď pozor, Zardes, proti němu Čech. Zardes si předkopl balón až příliš před sebe. Čech dobrým startem na balón toho dokázal využít, přečíst celou situaci a zlikvidovat jí ještě v zárodku. Hunter po Özilovi. Hunter to zkouší po léně. Tam rozbíhá. Tuším, že to byl Bejrín, ale ten se k balonu nedostal, protože tam jeden z obránců dokázal ještě rychle změnit dráhu míče, dráhu té přihrávky. A Bejrín se tady nedostal vůbec k balonu. Čech stahuje balon ze vzduchu. A opět taková špatná vachlatá rozehrávka Petra Čecha. A opět to byl Zardes. Teď ještě o několik krůčků blíž k Petrovi Čechovi. Teď opravdu nevím, co tam Petr Čech vyráběl. A proč opět rozehrával nakrátko do klubka hráčů. To není něco, co bychom chtěli vidět od dlouholeté opory reprezentace českého celku. I když samozřejmě Petr Čech už s reprezentační kariérou skončil a přenechal místo mladším, progresivnějším. Teď Dos Santos zraněn v souboji s Bejerínem. A to nevypadá dobře. Dos Santos pravděpodobně bude střídán, ale rozhodčí zatím nereaguje na to, že se tam Dos Santos jen velmi složitě a těžce zvedá z trávníku. Opět Zardes.
Zajímavá střela, ne příliš nebezpečná. Zardes tam příliš prostoru nedostal. Kostřelný mu tam doslova visel na zádech jako nějaký turistický batoh, ale tohle to jsou určitě chvilky, kdyby si měl Arsenal dávat pozor. Už několikrát tam Zardes hrozil a s podobných šancí je pravděpodobné, že padne gól, pokud se budou množit. Petr Čech se tam vydupával to místo. Když nám 43. minuta, zatím jsme neviděli příliš. Měli jsme jednu šanci Arsenalu, dokonce tři šance týmu LA Galaxy. Hunter dostal míč do téhleté pěkné uličky, která jsem tady vyrobila. Posouvá, narazil si s jedním z záložníků, byl to Bayern. Ale ani z této akce nic nebylo. Teď navíc Mustafi tam teď velmi divoce zpracovával ten balón. No já si myslím, že hráči Arsenalu, zejména hráči Arsenalu, mohou být rádi, že čínský rozhodčí písknul poločas, protože ta hra je velmi nesourodá. Na druhou stranu je to předsezónní zápas, předsezónní přátelské utkání právě k tomu, aby hráči po všech svých dovolených zase najeli do toho zápasového režimu, aby se sehráli. Tři střely vyslali hráči LA Galaxy, ovšem ani jedna nezamířila na branku Petra Čecha, čímž neříkám, že ty situace nebyly nebezpečné. O jednu méně pak hráči Arsenalu vyslali směrem k LA Galaxy, nicméně střela Mesuta Özila měla gólové parametry, brankář Diop dobře zasáhl. Alexandr zatím není příliš vidět, v několika situacích byl, ale nedokázal balon odehrát včas, případně byl o něj obrán rychle přistupujícími obránci. Takže na druhý poločas, stav je stále 0-0, tady se rozbíhá Mesut Özil, zkouší to středem, Mesut Özil posouvá doleva na Sancheze, dobře Sanchez, dokázal prostrčit balon na Huntera, ale ten v souboji hned s dvěma hráči LA Galaxy o míč přichází, takže zatím stejný obrázek v druhém poločase jako v tom prvním. Vidíme, jestli Arsenal něco nakonec vymyslí nebo ne. Bernard posouvá na Huntera, vrací zpátky do Bernarda, ten má prostor, Bernard zkusí střelu, je to tak, Diop teď musel zasahovat a nebyl to úplně jistý zákrok, míč se mu vytřepal z rukavic. Zase Hunter posouvá na Sancheze, tuším, tady, Monreal se to rovnal ke střele příliš dlouho, no a tady to skoro vypadá, že Hunter půjde ze hřiště, teď ale dokázal dobře zastavit ten balón. Dobrá přihrávka na Alexise Sancheze, ale zase obrana LA Galaxy. No, Arsenal nemá úplně dobrý den, americké turné se zatím nevyvíjí úplně dobře, všechno samozřejmě může změnit gól. Nemyslím teď tedy gól LA Galaxy, ale gól Arsenalu, i když teď se právě veze gól LA Galaxy. Monreal, dobře, Bernard. Posouvá na Huntera, Hunter si dochází pro ten balón, zkouší kličku a dobře nachází Monreala, ten je rozběhnutý. Monreal, teď jsem dokázal vyhnout, Monreal už je ve vápně, zkusí střelu, pěkná střela, ale pouze do prostřed branky, takže z toho nic nebylo. Ještě tam se snažil Bayern vracet zpátky balón do vápna a už teď Zardes vyváží. Stále Zardes, vyměnil tam balón, Zardes řítí se sám na Čecha. Nakonec tam byla dobrá práce obrany Arsenalu. Hunter přichází znovu o balón. Petr Čech teď musí spěchat a nakonec dokázal ještě. Sice tam poslal k zemi jedno ze svých spoluhráčů, ale gol to nebyl. Vítají velké střídání, hned trojice hráčů ze hřiště odchází i Alex Hunter. Takže zápas bude dohrán. Zápas bude dohrán bez něj. Já nám 20 minut dokonce, stále 0-0, gól jsme ještě neviděli. Aha, já tady takhle zapouzu, to je totiž novinka. Tam bylo buď to simulovat, anebo sledovat. A když Hunter není na hřišti, to je změna. Hunter není na hřišti, tak já to nemůžu to, jak já to nemůžu ovládat. To je hrozně zvláštní teda. Já myslel, že to normálně můžu dohrát i bez Huntera. OK, tak je to příběhový režim. Tak to dokoukám, to je pár minut. Takže uvidíme, já to odkomentuju aspoň takhle. Tak uvidíme, jestli ta změna, tedy Santi Cazorla, Kolašinac a
nevím, kdo tam přesně ještě byl ten třetí ze střídajících hráčů, jestli ta změna Arsenalu teď trochu pomůže a obraz hry se změní. Lacazette to byl, kdo se dostal na hřiště. Teď už Arsenal postupuje vpřed, právě Lacazette je docela v dobré vzdálenosti, ale nakonec to byl Ledgett, který si v kombinaci se svým spoluhráčem z obraných řad LA Galaxy dokázal ten balon získat pro sebe. Pěkná přidávka do Santos, u něj ale Kolašinac, tady Santi Cazorla kombinuje na středu, Kostřelný, ale tomu balon trochu utíká, Kranic Xhaka, Lacazette, ten má hodně sil na to rozběhnout se směrem k brance, tady je Kolašinac, posílá centr do vápna, hlavička, ale to bylo z příliš velké vzdálenosti, golman Diop připraven. 84. minuta, do konce zápasu zbývá nějakých 10 minutek i s tím předpokládaným nastaveným časem. Zatím Arsenal nepředvedl příliš. Kolašinac, tady Alexis Sanchez. Santi Cazorla. Tady se dobře rozbíhá Mesut Özil, ten by mohl zpracovat balón, nakonec ne, byl tam v těsném souboji s dvěma bránícími hráči LA Galaxy. Sanchez stihne tento balón, ještě ne. Rodgers odkopává daleko dopředu. Tady bude obrana Arsenalu, ale opět trochu riskantně. Nicméně, kdo neriskuje, nic nezíská. Lacazette, ten se mu... Nabízel se mu prostor, tady byl Alexis Sanchez a nakonec to tedy dokázali hráči Arsenalu v posledních minutách. A vstřelují tedy gol k radosti všech fanoušků, kteří sedí v hledišti. Podívejte se na tu krásnou přihrávku za obranu. A ještě hezčí střelu, která zamířila k levé tyčce golmana Diopa. Alexis Sanchez zúročil dobrou práci v tomto zápase, dobrý pohyb. Arsène Wenger rozhodně slaví. Je co slavit, protože to vypadalo na takový výbuch Arsenalu tady na americkém turné. Alexis Sanchez v 90. minutě s největší pravděpodobností strhává vítězství na stranu Arsenalu, ale uvidíme, co s tím ještě hráči Galaxy vymyslí, ještě mají několik minutek, nakonec ne. Rozhodčí ukončuje tento zápas, Arsenal golem Alexise Sanchez z 90. minuty, možná už i z nastaveného času vítězí. Kamery sledují Arsena Wengera, který jde samozřejmě poblahopřát, no spíš se rozloučit se svým protějškem z týmu LA Galaxy. Nakonec se to tady podařilo, ale tento muž, Alex Hunter, zůstal za očekáváním a příliš zajímavou hru a dobrý fotbal nepředvedl. 1-0, Arsenal vítězí. No teda řeknu vám, nic moc zápas, nedařilo se vůbec nic. Hlavně tam jsem několikrát zbytečně hrozně rychle rozehrával s tím Čechem, co tam několikrát stalo. 5,9, no, hodnocení úplně strašný, útočník nemá v popisu práce, jenom střílení gólu, tvým úkolem je také držet míč, to se mi nedařilo. Přihrávky byly docela na jedničku, ale ne. No, bohužel tedy, pro Huntera, pro tým dobrý. Tak uvidíme, co tam bude dál. Alexander, no, 5-9. Moje cena zůstává, bonus základní sestavu, no, dobrý. Ne, moje cena se trochu zvedla, nějaký fanoušci, něco. Vlastnosti taky trochu rostou, no. 75,5, tak zní moje hodnocení aktuální. Tak jdeme dál. Ale... Na co čeká? Táto! Dad. What, you like my biggest fan now? More like your old man than you think, son. Maybe. Kinda hard to tell, really. OK. Teď z nějakého důvodu vypadl zvuk, nevím proč. O, to se asi stává občas. Omlouvám se. Tak takhle uděláme. V rychlosti, doufám, že to bude fungovat. Like you belonged. Yeah, pre-season tournament. You're developing into a decent player, Alex. Listen, look, I need to head off. Squad's fly out to Chicago tonight and I want to catch some sights first. Two. What, in a cab? Don't be daft. Come on. Come on. Tyjo, teďka se chce družit.
Hej, to je zajímavý. Taťka se chce družit. Look at this one. Some view, eh? So, MLS All-Stars in Chicago. Tough game. Not good players in this league now. Yeah? What would you know about it? Well, you know, you pick up a thing or two as a scout. On a scout? Yeah, worked for the Galaxy. Had to earn a living out of you, didn't I? Football's all I know. I thought you were staying in England for a bit after the FA Cup final. I did. Was in England looking for new players. Couldn't hang out forever though, could I? Aha. What is that? It's just a goat. It's not important. Yeah. Taťka má holku, aha. Not everything's always as it seems, Alex. You do well to learn that. She the one you left us for. Everything all right, love? Right. Yeah. Can I call you back in a minute? I'm just at the diner. Need to pay. Taťka proutník trošku. A to celý? Aha, já myslím, že půjdou někde spolu. Hej, tak to bylo zajímavý. Takže taťka byl sice v Anglii, ale už jako zaměstnanec LA Galaxy, jako scout, tedy člověk, který hledá pro svůj vlastní tým, ve kterým pracuje, nový fotbalisty, no. To bylo hodně zajímavý teda, setkání. Ale myslel jsem, že to bude pokračovat, že spolu někam ještě půjdou třeba, nebo něco, až tam ještě bude třeba nějaká hádka, nebo tak, že pak Alex odejde. Takhle byli v restauraci a on vstal a šel zaplatit a jako co, odešel z restaurace, nechal tam syna a hotovo, nebo co se stalo pak? Ach jo, další zápas 2. srpna, hrajeme proti Chicagu, no teda nevím, no, jdeme radši trénovat, já myslím, že od základu to všechno musí být, že nejlepší hráči musí nejvíc trénovat, aby byli nejlepší, tak, co nás čeká, jasně, to je to standardní, klasický, vylepšovat díky dobrým tréninkům postavení u Arsena Wengera, tedy jeho případnou volbu, aby byl Alexander v základní sestavě, nebo prostě náhradník a tak dále. Teďka tu základní sestavu nemám. Po tom zápase se ani nedivím. Dneska nás čeká těžší trénink. Pojďme na to. Tak jo, jdeme na to. Já musím zase vydobít zpátky to postavení dobrý, no. Ale nedivím se, že jsem se přesunul do té rezervy nebo do těch náhradníků. Přihrávat na gol budeme, jo? Po zemi, jasně, to je klasika. Zkusíme to. Ježíš, tak co jsem to provedl? Uf, no. Se nějak jako nepodařilo. Ježíš, já musím vysílat víc do běhu toho hráče, tak. Ospina, dobře. Dobrý. Ou. Jo, počkej, ten byl blíž, a. Dobrá práce, jo, to se mi teda vůbec nepovedlo, tohle. Chtěl bych to zopakovat, ale nechám dobrou práci. Ježíš, už to neměl hrát vůbec, až tak moc. Center, dobře, jdeme centrovat. To mělo fungovat, ne? Přes jednoho obránce. No, taky góly by to chtělo. Tak to je špatný. Jo, to nejde, vidíte to? Aspoň, že tak, snaž se víc, no. Tak to bylo se štěstím. Zase dobrá práce v posledním tom. No, jako, nejde mi to moc, ty tréninky. Budu muset zapracovat. A nechci to úplně opakovat, aby to prostě bylo takový, jako, že když máte dobrý trénink, máte dobrý trénink, když nemáte dobrý trénink, tak holce se to prostě nepovedlo. Ale aspoň na Bčka, no. Do základní sestavy to pravděpodobně každopádně nebude. Ale jo, jo, dobrý. Dobrý, tak jo, tak si odpočněte večer, hoši. Tak dobrý, naštěstí jo, naštěstí jsem se tam teda dokázal dostat, ale bylo to o prsa. Snad to bude v pohodě.
Tak, a už máme 2. srpna, že nás čeká hnedka zápas, jo? Mrknu na sociální sítě. Dnes nesmí zaváhat synu. Ajajaj, Harold se stává opravdu fanouškem číslo jedna. V MLS se to hemží nadanými hráči. Ukaž výběru hvězd MLS, říká Danny Williams, jak hrají ti nejlepší z Premier League. Čas vyrazit do boje proti nejlepším z MLS. Určitě zazáříš. No tak uvidíme. Mám 401 tisíc fanoušků. Překonal jsem tuhle bájnou hranici. Jsem v základní sestavě. MLS All Stars. No, to je těžký zápas. No, Hunter v základní sestavě. MLS ještě lepší tým než LA Galaxy. Jdem na to. Teď musím dát góla. Zaznamenejte během předsezónního turné alespoň 10 střel na branku. Mám 3, to bych měl dát. A vyhrát předsezónní turnaj, no to asi úplně nevyjde. Jdeme na to. Dámy a pánové, opět vás zdravím z amerického turné, kam zavítal tým Arsenal. Tentokrát mu soupeřem bude MLS All Stars, další člen americké fotbalové ligy. Arsenal zatím prohrál zápas s Realem Madrid, ale dokázal gólem v 90. minutě, který vstřelil Alexis Sanchez, porazit LA Galaxy. Dnes nás čeká tedy druhé měření sil mezi Evropou a Amerikou. Stejně jako v Los Angeles, také v Chicagu, v hledišti spoustu příznivců Arsenalu. Takže ta atmosféra, kterou tady fanoušci vytvořili, bude určitě zajímavá a pěkná. Pojďme se podívat. Howard v brance, Beasley, Van Damme, Hedges, Grana, Bradley, Schweinsteiger, Almiron a Piatti, Via, Giovinco. Tak to je opravdu zajímavá sestava, kterou tady předvedli a sestavili funkcionáři, nebo spíše trenéři týmu Chicago Arsenal. To bude standardní sestava, brance bude Čech, to je celkem jasné, a v obraně Monreal, Kostelny, Mustafi, Mertes, Akrbejrín, Šaka, Cazorla v záloze a Sanchez, Hunter, Ezil. Tady se nic nemění, i když Arsenal není z téhleté ofenzivní sestavy schopný vytěžit příliš gólů. Všechny zápasy končí velmi těsně, padá gólů hodně malinko. Schweinsteiger, to je určitě hráč, na kterého se zaměříme. Vidíte, že řídí i to, jak budou hráči Chicago hrát. Na druhé straně samozřejmě i radění a poslední motivace, kterou tam vede Petr Čech v klubku hráčů Arsenalu. Zápas začíná, Alexandr opět rozehrává. Uvidíme, jestli se mu bude dařit lépe než před několika dny v Los Angeles. Tady je rozběhnutý Alexis Sanchez. Alexis Sanchez začíná tak, jak skončil. Sanchez to zkoušel ještě technicky. Dobrá rána. Tady dobíhá Ezil. Vrací zpátky. Alexandr naskakuje na ten balón, ale tam už obrana Chicago. Giovinco. Almiron. Via. Stíhán Mustafim. Nakonec ale Piatti je u balónu a má šanci odcentrovat. Ta přidávka šla ale po zemi a obrana Arsenalu ji dokázala spacifikovat. Mesut Ezil stihne ten balón. Tady se mu rozbíhal Alexis Sanchez, ale Ezil z nějakého důvodu vybral střed hřiště. Hunter. Dobře se teďka tam vyhnul. Mesut Ezil. Tvrdá rána, tady ještě bude moc být dorážka od Alexise Sancheze. Nakonec se k tomu balónu nedostal. Almiron. Po něm Bradley. My jsme ještě neviděli Schweinsteigera. Per Mertesacker na velkém výletě. Nachází Huntera, ale teď tam byl Hunter. Nedovoleným způsobem zasažen a poslán k zemi. Dokonce za žlutou kartu. Já myslím, že se není úplně čemu divit. Bastian Schweinsteiger tam běží uklidňovat. Žel Van Damme. To byl, kdo poslal Huntera. Podívejte se na to ještě jednou. Hunter po přijetí té přihrávky absolutně neměl tušení, že se kolem něj Van Damme nachází. Tenhle nedovolený zákrok, který po zásluze odměněn žlutou kartou. Alexis Sanchez zkusí přímou střelu, vidíme, jak to nakonec bude. Nakonec ano, ale pouze do náruče brankáře Howarda. Stále ještě nebezpečí hrozí. Tam byl na krátkou chvilku Granit Xhaka, ale ani z toho nic nebylo. Cazorla nastupuje v základní sestavě. Hunter.
zkouší najít Sancheze, ta přihrávka byla příliš dlouhá, ale Sanchez ještě tam svedl dobrý souboj o ten balón, ale nakonec faulem, rozhodčí se tam všiml nedovoleného strkání, pravděpodobně ze strany Alexise Sancheze. Havr tady rozehrává, dobrý výkop. Balón sbírají hráči Arsenalu. Hunter. Vrací zpátky na Cazorlu, ten se snažil prostrčit balón zpátky na Huntera, nakonec zkouší do lajny. Tady Bellerín. Mesut Özil. Mesut Özil to zkoušel sám, podobně třeba jako mnohokrát jiní hvězdní záložníci na té pravé straně. Mesut Özil ale tentokrát zase narazil. Narazil na obraný val celku Chicaga. Opět musím vzpomenout to, že hra Arsenalu, zejména v těch útočných formacích, útočných řadách, není příliš sehraná. Hráči sice vybojují balón, dokáží se ho několikrát přihrát, ale v té koncovce nejsou schopni vymyslet nic zajímavého. Hunter. Stále Hunter, zkouší to vzít na sebe. Hunter je ve vápně. Santi Cazorla otáčel se zpátky. To nebyl offside, Hunter zkouší střelu. Nakonec Havard to musel být, kdo zastavil jeho pokus. Teď s faulem. Obrán Van Damme o balón, takže rozhodčí zastavuje hru. A právě Van Damme se staví k té rozehrávce. Zkouší to na větší vzdálenost, tam na chvilku hráči Chicago ovládali balón, tak ne, Villa nakonec zpátky u balónu, Villa. Vysílá první ránu na Petra Čecha. Ten byl velmi překvapený, co se tam právě stalo. Míč skončil na břevně, Petr Čech vůbec nezareagoval, pak se míč odrazil před něj, opět nezareagoval. Střela šla do tyčky, tuším, až Monreal tam byl, nebo Per Mertesacker, kdo tam odvracel. To byl v podstatě gól, který se tam narodil takřka z ničeho. Myslím, že teď hráči Arsenalu jsou jako opaření. Musí rychle začít hrát. Nakonec se Monrealovi podařilo ten balón dostat do autu. No a Arsène Wenger se opravdu zlobí. Šíjí s ním všichni čerti, viděli jste to jeho rychlou otočku, kterou tam předvedl. Alexander vrací balón zpátky na Sancheze, ale vzduchem. To nebyla dobrá přihrávka. No a myslím, že to opravdu Arsenal teď neví, která bije. Běží 44. minuta. Je tady podobný obraz hry jako proti LA Galaxy. Monreal. Monreal vyváží balón, tady Hunter. Dokázal ještě přihrát, posunul ten balón na Santiago Cazorlu, tady Alexis Sanchez, ale opět do souboje a opět tedy na prázdno a máme konec poločasu 0-0. Zatím se opakuje úplně vše, co se odehrálo před několika dny v Los Angeles na půdě LA Galaxy, tady proti Chicagu. Arsenal hraje po poločase 0-0. Ježiš, ten, co tam vymyslel ten Čech? Viděli jste to? Co to bylo? Neskutečný. 6 střel, 4 na branku, tak to je lepší výkon, ale nic moc, no. 3 góly, nějak mi nepadají góly vůbec. Vítejte zpět u druhého poločasu. Arsenal Galaxy, Alexander tady dobře zachytil ten balón, který mu tam jel vedle nohy. Hunter se dostává k balónu, Hunter ve vápně, zkusí střelu, pěkná střela, která ale nezamířila mezi tři tyče. Hunter se omlouvá svým spoluhráčům, možná měl přihrávat. Ale je to optimistický začátek druhého poločasu, ve kterém by Arsenal určitě velmi rád střelil nějaký gól. Na druhé straně ani Chicago nebylo daleko. Hunter obdržel přihrávku. On tam byl v souboji, pěkná přihrávka do vápna. Tam ještě byl Alexis Sanchez, před kterým ukopával jeden z obránců ten balón. Byl to Sebastian Giovinco. No a podívejte se, to je ta situace z prvního poločasu. Míč nejdříve skončil na břevně, odrazil se před Petra Čecha. Tam byl tuším ještě Villa, který dorážel pouze do tyčky. Hodně zmatená situace a neúplná jistota. Teď nicméně uvidíme zahrávání rohového kopu. Staví se k němu Santi Cazorla, míč letí do vápna, ale dobře. Golman Havard dokázal vyskočit. Kostřelný, vrací zpět, Havard připraven. Tak to byla spíš taková navštívenka, kterou tam Kostřelný vyslal. Žádná nebezpečná střela. Nicméně Arsenal stále nastěhován na půdě svého soupeře.
Teď se Alexander nedokázal otočit, ale je zpátky u balónu, opět nedůsledně. Opět u balónu, Hunter zkouší střelu, obraná řada proti němu ale vystoupila a tam se ze hřiště opět sbírá někdo z hráčů Chicago, rozhodčí nereaguje. Zatím Arsenal předvádí všechno jen nepřesnost. Per Mertesacker. To je taková jediná jistota a stálice, samozřejmě v řadách Arsenalu. Hunter přidává Mesut Özil. Po něm Xhaka. A tahle přidávka do liney už bohužel svého příjemce nenašla. Arsenal stále velmi nesourodý výkon. Bez šance se chytit, naskočit na nějakou golovou vlnu a začít porážet své soupeře na turné v Americe. Teď Petr Čech zachraňuje nohou a vykopává balón na druhou stranu hřiště. Máme tady střídání, Alexander jde ze hřiště, Lacazette nastupuje místo něj, také Ramsey nastupuje místo Santiago Cazorly, takže dvojité střídání na straně Arsenalu. No a teď já tady odsimuluji zbytek zápasu, abychom to nemuseli sledovat. No. Zase se to nepodařilo, vůbec mu to nejde. Člověkovi. Tak ten zápas dopadnul, mrknem na to. Ty jo, no tak to je špatný, ale... Tady nevím, jak to dopadlo, to mi ani neukáže jako výsledek, jo. To je teda špatný. No, nic moc. 0-0 nakonec, no. Ach jo, to je teda peklo. Já nejsem schopný dát vůbec gól, že jo. To je úplně špatný. Kruci. Kapitola 1 život. Zklamal jsem na plný čáře, podívejte, v tréninkovém zápase 11-11 jsem nezískal hodnocení 8. Vystřelil jsem pouze 5krát za celý 3 zápasy. Nemůžu dát žádný gól, když vystřelím 5krát. Tak to je tvrdá rána hnedka na úvod. Každopádně kapitola 1 zřejmě končí. Odemčena odměna pro FIFA Ultimate Team, použije odměnu ke zlepšení svého mužstva. Jasně, nějakou odměnu tady máme. No a pokračujeme tady v cestě. Nicméně mám takový pocit, že kapitola 1 skončila. A to bude i dobrý konec pro tenhle díl. Uvidíme, co se tady ještě bude. A už jsme zpátky v londýnském bytě, takže americké turné tady skončilo. Ostatně, když už to bylo takhle hezky ukončený i tím, že jsem tady nevyhrál a že jsem nezískal ty všechny bonusy. No tak už jsme zpátky, už je 13. srpna, posunulo se to a už jsou odehrány první zápasy v lize. Takže mě taky bude čekat první zápas v lize a proti Bournemouth. Ten ještě totiž neodehrál, takže čeká měření sil. Manchester City na úvod vyhrál. Stejně jako West Bromwich Albion, Southampton, Newcastle, West Ham, Leicester. Ti všichni vyhráli, Liverpool remizoval, Tottenham taky, Watford taky, Swansea, Chelsea i Manchester, všichni remízy. A pak tady máme prohry. Everton, Crystal, Palace, Stoke, Huddersfield, Burnley a Brighton and Hove Albion. No, takže mě čeká první zápas v lize. To už nechám do dalšího dílu. No je to bolest na úvod sezóny, teda musím říct, že opravdu se příliš nedaří. Jak Hunterovi, tak samozřejmě celému týmu Arsenal. Ne. Tady ještě, já jsem chtěl podívat. Jo, já tam jsem, aha, tady, tak. Já jsem chtěl na sociální sítě. Věříme ti, vždycky to tak bylo, zasloužíš si každou minutu na hřišti, říká mamka. Mark Chapman říká, Hunter má další příležitost zazářit, je-li pravda, co se říká, vůbec nepochybuji, že to dokáže. Jsem všemi 10 pro, abychom dávali šanci mladým, ale teď není čas na experimenty. Už dost, mistr Alexander, jo? To je pravda, to je konečně první komentář, se kterým tak jako souhlasím, protože ho tady všichni adorujou. Ale hraje prd. Arsenal a Alexander dnes vyhráli. Po tvém výkonu ve finále FA Cupu jsem se rozhodl, že to zkusím za místní ženský tým. Vždyť jsme nevyhráli dneska. Poslední zápas jsme hráli před 13 dny. Nejdůležitější otázka, dokáže Alexander, že je víc než zázrakem na jednu sezónu? Zázrakem na 2 sezóny. No jo. Takže dneska mě čeká zápas proti Bournemouthu a to už budu hrát příště. Tak jo, tak fajn, tak já myslím, že bychom to mohli ukončit. Nic moc teda. Jedno vítězství, který zvládl tým už beze mě, pak remíza. Hunter 0 gólů, na tréninku se ploužil a myslím, že teď bude muset pořádně zapnout a začít hrát, protože jinak to bude velký bluff. Já vám každopádně moc děkuji za sledování, máme za sebou první kapitolu, já to ještě vrátím úplně do toho základního menu, kde bychom mohli vidět i ten progres.
A jenom si tady potvrdíme, jestli ta první kapitola je u konce, nebo jestli tam ještě něco bude. Ano, první kapitola u konce, příště nás čeká kapitola číslo 2, tedy zpátky ve hře. Asi to bude tak, že každý díl vždycky tak nějak napůlí tu kapitolu, pokud nebudou trochu delší a výživnější. Viděli jsme tam nějaký příběh s tátou, tak snad to bude vyvíjet zajímavějším způsobem, než jak to skončilo tak nějak narychlo v té restauraci. No a snad nás čeká další porce příběhu příště. Do té doby se mějte hezky, pište komentáře, lajkujte, nebo co jste tam všechno dělali, a určitě i nějaký postřehy vítám, takže určitě pište, odpovídám skoro na všechno. Mějte se hezky, další díl pravděpodobně v pondělí. Takže do té doby si užívejte víkendu, užívejte si fotbalu, užívejte si všeho, co děláte, a uvidíme se za pár dní. Mějte se, ahoj.